Varování. Tohle video není vhodné pro osoby mladší 18 let. Bude zde požíván alkohol, budou se tu vyskytovat vulgární výrazy a celkově by tohle video vlastně neměl vidět nikdo. Takže to běžte vypnout. Zdravím všechny a vítám vás u nového videa. Dneska jsem se po dlouhé době rozhodl natočit video s nějakýma youtuberama, konkrétně se Stejkem a Bendrem, jejich kanály máte v popisku videa, že jo? Tak na začátku to je fraje to říct. Jo, tak jsem srdcař. Děkuju. Kamo. Kamaráde. Právě jsme dotočili video k Bendrovi na kanál, který bylo case opening, kde jsme zároveň trošičku pili. Trošičku. Video máte v popisku videa, takže zároveň se omlouvám, že už jsme trošičku podnapili. A co když se na to tenhle línej zmrt vysere, vole? Jako vždycky. A ty to vydáš dřív než on? To nevydá dřív. No, tak to ještě uvidíme. Na Facebook jste mi teda psali různě nikdy sem a my jsme se rozhodli, že nějaký nám... Bude to nám to vybírat? Já nevím. Pustíme si pak film. Co s tím má společného to video, ty vole? Nic, já si chci najíst a pustit si film. O tom, až se natočíme, jo? Thoughts become action, tell me what's happening, wish your mind wrapped in a raptor. Nebo něco ze strany, tak ti ujebu hlavu, vole. Tak jo. Nejlajkovanější. Pak si půjdu zlomit nohu. Bože! Pak si budu píkat držovu. Vem si. I někce 8 hodin, dobří. Připrav se. Rib headphone users. No. Je kurva. Petře. Nikdy jsem se nesmál nějakýmu youtuberovi nebo kámošovi, že má malý péro. My jsme ti, kteří mají malý péro. On má malý péro, takže pije. No. Jo, já jo. Za to, že prohrál v životě. Já jo. Co? Jsem se smál někomu, že má malý péro, ale on o tom neví, že má. On neví, že já vím, že má malý péro. A kdo? To tady fakt říkat nebude. Řekni to pošeptej. Taky pošeptej. Pošeptej to, dělej, vole. Ale to bylo péro, to nebylo za špatná. Já vím, že má velký péro, to vím, ale to je všechno. Ty máš velký koule, to ne. A ty máš taky velký koule. Já to nemůžu vydávat. To je péro. Jo, to můžeš. Ono to vypadá, že to jsou koule, to je péro. Já mám otázku. Nikdy jsem neměl díru na Manchesterových koulech. Počkejte, já musím pít. Kámo. Ukaž to. Kámo. Ukaž to. Já jsem dřív napiju. Jsem v pohodě. Já nedokážu říct, jestli jsem měl díru. Teda. Na Manchesterových kalhotech, ale určitě jsem na kalhotech díru měl. No tak stopro, že to já nosím normálně. Nevím, jak chce. Nedáš nikdy sem, vole. Já vím. Můžeme to hrát i bez alkoholu. Ne, nemůžeme, vadí. Je to o té atmosféře. Která vříká díky alkoholu. A na začátek vydáme se už na hovna, chápeš, to je v piči. Protože tam tačíte druhý video. Já jo. Pojď se smazal, když piču, teď si tady dělám ego. Okej, pravíte, pane. Ne, to se vymazalo kvůli... To video není vymazený, je neveřejný. No, já ho nahraju brzo. Buď prostě to vysvětlí lidsky pro ty lidi, prostě že to brzy bude legální. To video... Legální. Legální. Ne, to video bude brzy venku v takový upravený verzi kvůli pár značkám, anebo se na ní můžete podívat v neveřejný. Je neveřejný, to video je neveřejný. What the fuck, vatým, že se tady jednu věc. To video je neveřejný na kanálu, můžete ho najít. Co to je, do piči. To video je neveřejný. Najdete ho v seznamech videí, co tam mám vytvořený, nevím v jakým, ale... Píčo, tu větu neřekne ani jedno. Brzo! A ty tam stejně nedáš, tak proč to říkám? Brzo bude zas veřejný, anebo udělám reupload. Až to reupload, tak vidíte drž proč. Hubu. Nikdy jsem se neopil tak, abych se druhý den zbudil. Tak já vyberu nějaké pick-up prostě. Píči, prosím, ať nepiju já. Nechceš, abych se pobil, že ne, zlato, milu tě. Čekal jsem na tebe celý život, než ti nic, čeho se pobliju, prosím. Nikdy jsem nic neměl s faninkou. Tak otázka do každého nikdy jsem, ne? Ty jsi nebyla moje faninka? Ne. Kecávo. Takže nepodporuješ Petra a nejsi jeho faninka jich vidět. Ale jo, asi jsem drž hubu. Když jsem si ho přidala. Do píči, fakt díky. Ty jsi s ní fakt přidala. Tak to je faninkovský. To je faninkovský, vole. Piješ. A úplně, I see boobs, I press at first hand. Kámo, piješ. Já jsem viděl, jak má tu košili, jak se to takhle napíná. Říkám, ha, to dobrý, to přidám. Mám rád velký boobies, sorry. Já jsem nikdy neměl nic jako většího. Jsem jakoby v kalotech. Můžeš mluvit normálně. Jakoby, já to nežím. Kbe. A víte, k čemu jsem došel? No,
Nikdy jsem nevytřel zadek roličkou od toaleťáku. Ne, to jenom prostě jistě. Radši rukou. Ne. Já jsem jednou tamponem. Tamponem. I ty tampony zkoušet, co tady byly, a udělal jsem prostě. Jako použitejma tamponama? Ne, tamponama, to bylo takový nějaký kapesník prostě. Takový tamponový kapesník. Takže musíš čím tampon kapesník. Takže vložka. Jo, to byl ten papír, ve kterém byl zabalený tampon. Tampony se bude do papíru? Ale ne, jako balí, jako alobal. No ne, prostě alobal. Jsem si asi nechtěl jít osprchovat prdel, jak před týdnem. Říkám, zlato, tady není toaleťák. Takhle, víš co, ty kaloty dole. Zlato, tady není toaleťák, máme něco. A ona, ne, musíš se osprchovat. A Ben, po týdnu ne. Pak jenom vidíš ty kuři ho, jak odtejkají. Ježiši. Ne. No s opačným samozřejmě, protože... Piča, jako... ten ne, nechci pít, kvůli takový... A jo, ten pičovina, ten blbá otázka. Je, já to nechápu, co to je za otázka. To snad každej ne, vole. Ten buzerant, nikdy se na tě nepřemýšlel. No a když nebudem pít, tak jsme buzeranti, vole. Dáme kříž. Máme a... Vole... No ty ne, vole, ty budeš koupat. A já jen. Obě dvě, víš co? Víš co je double cross? Tak si životka. Ne, double cross. Je to bude něco rasistický. Ne, to znamená jako, že si někoho toho, jako že si někoho zradil. Že jsi dvojitý agent. A tam, to bylo v South Parku, že tam prej, you swore on a cross. It was a double cross. Kafe ještě. To bylo dobrý. No, ne, Peťa. Ne, Peťa, neumíte. Proto jsme youtuberi. On je na mrtky za... partnera jménem své ex nebo jménem jiné. Asi ne, omylem. Jak asi ne omylem? No ne, tak na svál ze srandy ne, prostě ne. To není omylem. Ale je to omylem. Není to řek omylem. Ti, takže když jí teďka řeknu Petře, tak piju. Ale Petře, není... tvé bejvalka byl Petr. Vadí ti to, vole. Nikdy jsem nefejkoval svým kamarádům, že mám holku. Jo, já jo. Na střední, v prváku, já jsem vytvořil i fakeový profil. A já jsem se dostal na Facebooku. A já jsem našel nějaký fotky, asi 10 fotek. To je trapný, Kubo. Já za to nemůžu. A kdo za to může, ty jsi to udělal? Za to může společnost. Jope, tobě 13 asi ještě panic, že se zabít. Vy jste nikdy neřekli kamarádům, hele, mám holku, i když jste ji neměli. Ne, já jsem říkal jako sorry, já vím, že jsem panic, ale jediný problém je to, že chci šukat, ale že jsem panic, ty vole. Do 15 můžeš, od 15 musíš. A já v 19 do píči, co já jsem dělal špatně. Připadá to, jak jsem dělal, kolik měl, 15 a to si chodil jsem s jednou holkou. Holkou? Holkou, jak se rozmyslel, co dělal. Chodil jsem s jednou. A táta úplně směje do školy a on úplně, tady máš něco v přihrádce. A úplně, a co, nějaký peníze doufám. To otevřu a tam ty šprcky úplně. Haló, jsem si do ní maximálně vyhonil, ne? Lepší to je do ponožky. Dost, kap ponožka. Pak ti drží ve větší botě líp. Víš co, ne, jako že ti přilepí mrtka na paty. A hodně štěstí u stříhání. Tady jsou otázky s stylem. Nikdy jsem se nevysrala kámošce na obličej. Co to je? Ty jsi vysrala kámošce na obličej. Já jsem si usral určitě do obličeje, ale nevysral. A tak to každý. Ty jsem neměl problém s policií. Ne. Každý. Ne. Já to si prděl. Já jsem si v 6 lízal kundu, já ale nikdy, ale nehodil jsem si do 14. Cože? Můžete tam dát? Co? Jo. A líbilo se to mámě, nebo ne? Takže fakt si lízal kundu v 6. Bez prdele. Ve školce, jako když... Jenom kundu, prdel, ne. Ne, tak my jsme měli jakoby, že děti spaly, že jo, ve školce spíte na postýlkách. Tak jsi stále, že učitelky, budešli učitelky a mě bolela hlava. Konečně spí. Mě bolela hlava a nějakou to mě chtěla utěšit, tak jsem jí lízal kundu. Co to je? Co to je za logiku? Ta logika. Mě bolela hlava, holka mě chtěla utěšit, tak jsem jí vylízal píču. Já si říkám, já si zalezu na hajzl, tady nikdo nebude. A říkám, jo, pojď, potřebuji to vystříkat, tak mě nestojí furt. A teď ho slyšíš. To...
já, do píči. Anál, ne? A pak říkám, ty vás se ovlnil a Tomáš. Já jsem se ovlnil ve sprše, takhle jsem měl hlavu ven z toho. Koukal do zrcadla, jestli nikdo nejde. Cože? Tam byly takhle dveře dovnitř, takhle zrcadla. Dobrý, a sprchy. To je potřeba vidět. Dobrý. Než si to představíš, to další. Nikdy mě nikdo nenačapal, jak si ho honím. Brácha. Dvakrát. Jednou jsem se ani děkuju, no. Jednou jsem se ani nestihl navlískat lhuty. Já jsem si zavíral dveře, ale on vždycky... No načapal ona, protože já jsem si ho... No počkej, řekne to ty. Počkej, počkej, ať to řekne on, tak to řeknu já. A to řekne... Počkej. No prostě, bylo to tak, že brácha vždycky třeba odcházel do školy nebo na fotbal, když jsem chodil na vešku třeba. No taky. A na střední třeba... Jakoby. No dobrý. No to je jedno. A prostě on vždycky jakoby... Úplně narodil jsem já se. Já jsem ležel v posteli, že jo, a on prostě jakoby tak čau, já jdu pryč. A teď jakoby šel a zabouk dveře. A já jsem řekl, tak, vzduch je volnej. Tak si tam sednu a vezmu si to majitel papír, začnu si leštit, že jo. A ten kokot nešel pryč a on naschvál stál za dveřma a pak tam vlítnul do pokoje a říkám, tak kokot, vole, mě chtěl asi načapat naschvál, ne, prostě. A já si zavírám dveře a on vždycky, honíš! A já tam. Takže to jednou a podruhý to bylo, že byl pryč a přišel dřív než měl, že? A já jsem si zrovna hodil, mladší, o dva roky. A podruhý přišel dřív a já jsem jenom taky to, do prdele už je, a to já už jsem byl skoro hot a já už jsem byl jako to tak, že počkej, to byl ten přesný moment, to znal, jak to uděláš, ne. Můžeš mě to, takže jsem navlíkal ty a teď jsem se já jsem si vždycky hodil ve vadě, ne? To tam nemůžeš dát. Jo. Já jsem vždycky hodil... Ne, počkej. Já jsem si vždycky hodil ve havadě, nebo na hajzlu. Jsem si pustil větrách, nebo to slyšet, jo. Ale já jsem si hodil ve havadě. A fotr vždycky, tačí, budok, když... On vždycky, když šel srát, tak si šel umýt prdel potom. A bylo mu jedno, že jsem v té vaně. Cože? On prostě počkej, to máte jako hajzl a to se ne, hezl. Nebylo to na stejno. On prostě si vysral, pak šel do vany úplně, otevřel dveře a tam ve vaně, nech bych pryč. Takhle si tam opřel, takhle si už plochal tu prdel. Ty jsi byl ve vaně, tvůj táta tam přijde, sundal si kal, ty ukázal na tebe svoji posranou prdel. A ošplouch. On neměl. Ošplouch. On neměl. Že si čileš ve vaně a přijde fotra a ukáže a to je prděl a možná pomůže si. A ty jenom, jo tato, jedeš dneska. Ukáž, dobrý hemery, kdy to máš. No prděl. On nepřišel z hovrava na prdeli. On si ji přišel oplouchnout, chápeš? Oplouchnout. Já vždycky bych prý, kurva. A táta.